Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte v Instinktech. Instinkty jsou zajímavý pořad se zajímavým moderátorem, ale hlavně se zajímavými hosty. Davide Matyho. Buongiorno, čau, čau. Buongiorno. My jsme kamarádi, ty seš Ital, žijící v Česku, zpěvák, bývalý policajt. Karabinier. Kare, to je rozdíl. A my jsme kamarádi, přiznávám. Krásný. Davide, prosím tě, znova, co tě přivedlo do Čech? To je zvláštní. Pro Čechy je Itálie země zaslíbená na dovolené. To znamená, my máme představu, my Češi, že v Itálii je vždycky příjemně. Jo, tak když tam jedeme na dovolenou k moři, no tak je tam příjemně. A bylo všechno stejný. A naopak, ty, ale... Ty ses odstěhoval k nám, což pro nás je trochu nepochopitelné. Na dovolené, stejný. Vy jdete na dovolené v Itálii, já, bývalý karabiniere, ještě mám boty jako karabiniere, vidíš? Já jsem byl na dovolené v Česku. Rok 95 a jsem říkal, tady se zastavilo čas. V roce 95 se tady opravdu zastavil čas? Nádherný. To bylo pro mě, jo? Já jsem z Fano, v centrum Itálie, střední Itálie, takže 50 metrů u moře měli jsme domeček a přijdu tady na Česká republika a to bylo úplně jinak. Já normálně jsem se zbláznil. Do holek. Jo. No tak to jo, tomu rozumím, jo, ale jinak nechápu, jak bych se Ital, který žije 50 metrů od moře v městě Fano, což je u města Pesaro. Bravo. Víme, a ty jako zpěvák mezi městem Pesaro a Fano žil Luciano Pavarotti. Bravo, bravo. To jsme si říkali, se zblázní do našich lesů. No teoreticky možný to je, ale těžko pochopitelný. Protože, protože polo pozitivo, polo negativo, se říká, že jo? No dobrý. Attrazione. Tak jsi se tady zamiloval. Ano. Do ženy a do země, jo? Přesně tak. Do země a do ženy. A v jakém pořadí? jak si vidět, kde se skončit, jo? Čekám. No ale ženu, ano. Do které ses tehdy zamiloval, s tou už nejseš. Ten první, myslíš? Ano. Nejsem. A přesto si tady potom zůstal. Když ses odmiloval do té první ženy. Ta druhá žena. Tak tady přesto zůstal, našel si tady další ženu a už tady prostě zůstal. A hodláš tady jako zůstat? Tak, ta druhá žena taky nejsem. Ano. A otázka je, ta třetí žena, zeptej. No a ptám se, tak povídej, třetí žena. Třetí, nejsem. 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 Ale seš tady. Tak a teď ses tady proslav, začal jsi tady zpívat. V Itálii jsi zpíval jako jenom jako jen tak pro kamarády nebo profesionálně? Allora, po 7 let jako karabiniere jsem skončil, protože bylo špatná zákona u nás, ta doba, kdy jsem byl já, rok 91, že karabiniere nemůže čekat miminko, nemůže být ženátej. A ne, to nejsem viděl, já jsem myslel, že opravdu mám radost, že čekám dítě z manželka. Takže ta doba, rok 91, jedu u hlavní naše kolonelo a říkám, pane kolonelo, já jsem... Plukovníku? Tak, jsem říkal, ale budu mít miminko. A jsem viděl reakce a říkal, prosím, jsem říkal, budu čekat miminko. S úsměv, s radost. Moje žena čeká. Samozřejmě, žena čeká miminko, no a to byla katastrofa. Protože... A to ono v té době v Itálii taky byl ještě zákaz rozvodu, to si málo kdo pamatuje. V Itálii v té době se nedal legálně provést rozvod, jo? No. To nešlo, to až potom se udělalo, pamatuješ, Emma Bonino, Marco Panella, tyhle ti italští politici prosadili možnost rozvodu a mimochodem to, že karabiniere musel být svobodný nebo bezdětný, to přesně, ale kapeš, že to je paradox. Tohle. Ale tak ne, už je to 30 roků. To je pravda. Dnes to samozřejmě už je všechno jinak. Úplně. Naštěstí pro můj kolegy. Zůstal jsi tady. Ano. Kolegy, zůstal jsi tady a stal jsi se profesionálním zpěvákem. A zažil jsi vzestupy a pády. Jo? Zažil jsi vyprodanou O2 arénu. Michal David. Michal David, no to jo, ale dal si... Já jsem byl taky, ale... 10 let to je, nebo 15? 10. 10. Dal si dohromady to trio, nebo skupinu Damici. Zpívali jste italské hity, které tady byly jako známý.
A vy prodávali jste prostě O2 Arenu s Michalem Davidem, natočili jste desku. Nádherný. To. Pak to šlo zase trochu dolů. A, no a jak to bývá v životě? Nahoru, dolů? Přesně nahoru, tak, dolů, no. Přesně tak. Ale já žiju, já opravdu, jo, říkám, každý den podíkovám Česko a Slovenská republika, protože se plnilo můj sen. Takže každý den já se zbudím a říkám, grazie Česká republika, grazie Slovákia, protože to je nádherný. Ale já nevím, jo, ale myslím si, že ty jsi pracovitý kluk, jsi slušný kluk, máš v hlavě nastaveno správné hodnoty, jo, nepiješ, nebereš drogy, nekradeš, žiješ jako normálně, jsi bývalý karabiniére, takže máš nějaký představy, co je správně, co je špatně a dodržuješ to, co je správně. Takhle. Jseš tady 30 let, ono i v Itálii by 20, si... 24. Nebo 24. I v Itálii by si udělal jako pokrok, kariéru, žil by si, měl bys tam rodinu, to je taky tak. No, ale se splnilo tady. Proto já, to je, já žiju ještě se sen. Proto, ty co jsi říkal, nahoře dolů, je samozřejmě, každý práce má možná umělecký cesta, není jednoduchý, jo, není si fabrika, který každý den máš ten. No jasně, a teď zpíval si u nás Michalem Davidem v Itálii s Drupim. Taky tady. Taky, no, tak zpíval si s hvězdama, my tady větší hvězdu, než Michal David nemáme. No. Já jsem zpíval Věta Bartošová. Zelena Vondráčková, jsem zpíval s Klára Kolomazníková, skupina Ulky a... No, větší hvězdy my tady jako nemáme, jo, to už bohužel no. Nemůžu sloužit. Čau, Kája. A pak jsme spolu, jo, taky jsme spolu vařili. A krásný. Krásně, a budeme vařit v televizi. Víš, co říkala maminka? Maminka říkala, že jsi lepší než ona. A to je už komplimento. Ne, lepší než maminka určitě nejsem, protože maminky kuchyně je vždycky nejlepší. To tak na je. Světě, že jo? Na světě. Maminky. Pro každého syna je maminky kuchyně vždycky nejlepší. Takže nelži. Dobře. Kuchyně tvojí maminky Mama je lepší. Nelži. No jak? Nelži. Ale my si naučili, jako se krají. Cibule, pamatuješ? Naučili jsme se krájet cibuli. Tak. A teď nebudeme vařit dneska, budeme zpívat, to je lepší. No, Kulky nejsem půjči. Tady prospívat, ne, jo, opravdu? Dobře, ne, to je, dobře, hele, to je mikrofon, připravený. Mikrofon, Davide Matejoli. Grazie, písnička, grazie. Od ztracený láska. Zůstaneme na téma. Ztracená láska, ty máš nějaký těžký období. A teď mě vysvětli jednu věc. Ty nežiješ v Praze. Můžu. No, jasně. Jo. Ty nežiješ v Praze, ty žiješ na jihu Čech. Jo. A důvod? Na Šumava. Proto, dobře, teď vypadá sranda, ale není sranda, protože můj poslední, definitivní poslední manželka, bydleli jsme na Šumava, blízko Prakatice. Ne, tak když se člověk živí zpěvem, no tak je trochu těžký být v Praze, protože to není jako v Itálii, kde máš center více, Bologna, Miláno, Torino, Řím, Neapol, tak u nás je Praha, Brno a to jsou jako centra. V Praze jsou všechny média, většina uměleckých souborů, většina těch produkčních agentur je tady v Praze a ty jsi žil. Vysvětlil jsi mi to kvůli svému vztahu, kvůli manželství jsi žil na jihu Čech, protože víš co, mě pořád jako vrtá hlavou. Jo. Praha je takový těžký konkurenční prostředí, lidi tady jsou na sebe. Miláno je, myslím, taky stejný. Řím je podobný. Rychlý život. Ale žít mimo Miláno v Itálii nebo mimo Prahu, menším městě, je jako klidnější, hezčí. Tak jsem si říkal, že ten důvod, proč si žil mimo Prahu, je to, že to není tak rychlý, není to tak zlý, lidi nejsou na sebe tak zlí, ale asi jsem se teda měl. Máš pravdu. Přesně tak, ale stejný, já nejsem moc mediální, který musím chodit na ty party, kde je ten catering zadarmo, raut zadarmo, nemusím. A nejsem dělal celý život a možná nejsem takový známý, ale mi to úplně jedno. Já jsem, kde je můj syn. Můj syn je v Prakatici, já jsem v Prakatici. Jestli bude v Washington, já budu v Washington. A samozřejmě ne na hlavní město, ale obec. Ve Fano nebo Pesaro? To víš, jo, to by bylo.
bylo krásný, ale no, ještě ne. Hele, co máš v plánu, co chceš teď? Teď byla těžká doba, jo? Pro každého umělce byla těžká doba. Ty seš na volné noze. Amigo mio, mamma mia. A to bylo těžký. Koncerty se buď nemohly konat, anebo se konají, ale lidi přeci jenom jsou teď opatrní. Chodit na koncert, to je těžké. Lidi se trošku bojí, pořád je covid. Není to tak, jak to bývalo dříve. Divadla, to je podobné. Plesy, ty dva roky nebyly, různá vystoupení pěvecká a podobně. Přesně tak. Přesně tak. Teď poslední, ale já jsem žil už, jsem říkal, že počkej, nejsem smutný, jo, a říkám opravdu, to je proč ne. Tak poslední. Vážení diváci, takhle, Davide Mattioli je můj kamarád. Nikdy není smutný a nikdy není bez energie. Tak můžeš pokračovat. Madonna mia, Madonna mia. No, mám loupi, jako se říká, loupi na orze. No, grazie. No, všechno do roviny se stalo. Rozvod z manželka, prodej dům, potom přijde ta pandemia. Všechno do roviny. Se říká, spadnu a jestli žiju teď, to znamená, že zvládnu nohy, tak už zvládnu všechno. A už je 3 roky, já opravdu vím, že zvládnu všechno. Zase se začne hrát, zase začne zpívat. Tak. A co máš plán? Plán mám, samozřejmě doufám, že co nejdřív budu zase koncerty. Třeba teď červen slavíme 62 roky Mikal. Takže zase bude u tu arena s Mikal Davy samozřejmě. Damici a Village People. Pamatuješ? YMCA. Oni čekají 2 roky. Doufám, že jsou všichni spolu zase po 2 roky. Ale no a pak samozřejmě z Drupy. Italský drupy. Ciao Giampiero. A máme koncerty spolu. Já otvírám s můj kluci z kapela úžasná koncerty drupy. A potom ty, a ty jak se? No ale samozřejmě, jo, není jako 2 roky zpátky, protože jako si říkal ty, že pane Mattioli, posunuli jsme termín. Ano. Pane Mattioli, posunuli. Vabe, basta. No dobře, ale tak byl jsi úspěšný mnoho let, tak máš nějaký úspory. Já myslím, že hlad nemáš, vařit umíš, to jsem viděl, to je v pořádku. Tak a Itálie? No. Plánuješ koncerty v Itálii? Ne, v Itálii neplánuju koncerty. Jeden můj fano chce mě dát nějaký... Tak dobře, tak jinak. Tvůj vzor, když jsi začal zpívat jako profesionál... Co to je vzor? Vzor jako koho obdivuješ, mm-hmm. koho máš rád, kdo by si chtěl, aby ses mu přiblížil, ke komu by ses přiblížil. Protože byl jsi karabiniér, policista ve státních službách, zpíval jsi pro zábavu, pak jsi se tím začal živit. Tak mi neříkej, že jsi nechtěl být jako Drupy nebo Adriano Celentano. No, ale to je furt žiju s tím ten sen. To jsi říkal dobrý, ale nebylo nikdy naplánované tohle. A všechno se, dneska jsem tady, no, jsem tady. A to je pro mě teď opravdu, to je čest, velký čest. Ale potkali jsme, pamatuješ, na ten ples. A to je... Většiany fa. No a dneska jsem tady, jsem byl, a to je nadě. A furt... My jsme se potkali ve Zlíně na plese, kde byl velký sál, kde byly ty Valčík a Polka a Mčeča, Mčeča. A pak tam byl malý sál, kde bylo jako disco a tvoje písně a tak. Potíž byla v tom, že ten velký sál byl prázdný a v tom malém sále, kde jsi zpíval, ty bylo úplně nadspáno. Krásný, ale to pamatuju, krásný. No, takže já postupně, já potřebuji žít se sen. Ne, ale řekni mi, hele, seš v televizi, žiju sen, tak co chci? Tak teď chci se domluvit s Michalem Davidem. No. Chci se domluvit s Drupim, chci být v první lize českých zpěváků, nebo co, tvůj sen, tak. Chci mít televizní pořad, ha? Dobře. Chceš mít televizní pořad? Vařejný s tebou. A cestujeme do Itálie, ale už dělali. A mami, já nemůžeme. Udělal Emanuel Ridi pro českou televizi. No, mám sen, další sen, ano. Chtěl bych jedenkrát na život zkusit být herec na nějaký pohádka. Herec? Na nějaký pohádka. Film v pohádce? Jo. Český?
Nemusím být hlavní rol. Stačí třetí rol. Já jsem asi před 15 lety nebo 10 lety mluvil s Karlem Gottem a on říkal, no, já bych chtěl dostat nabídku na film. A já jsem říkal, pane Gotte, teď vy přeci stačí na kteréhokoliv režiséra ukázat, oni vám dají nabídku na roli. A on říkal, no ano, ale všichni chtějí, aby hrál Gotta. A to já nechci. Wow. Já chci hrát roli a ne Gotta. Já jsem Gott, já nepotřebuji hrát Gotta. A ty chceš hrát prince, krále. A nebo bezdomovce, ale něco. Ale potom Gottu dělal, ale... Udělal, potom. Ano. Takže se splnil sen. Jemu se splnil sen. To je krásný. To já vím. On chtěl hrát ve filmu a ne Karla Gotta. A nakonec se mu to splnilo. Hezký. Tak to bylo. Hezký. Já myslím, že tobě se to taky splní. Televizní pořad nechceš? O písních, o Itálii? Kdyby bík? No. Tak třeba se domluvíme. Nevím. Slyšíš, jo? Říkal, jo, že možná, dobře. Možná televizní pořad nebo pohádka. Mado. Davide, já děkuji za to, že jsi přišel. Mamo, já grazie. Počkej. A to víš, jo, musíme. To víš, jo. Selfie. Na tady, to víš, jo. No, samozřejmě. Počkej, proti. Počkej, opačně. Dopad, to víš. Krásný. Grazie. Čau. Děkuji moc. Čau.